Tak čau. Telefonní budka u nás stávala hned vedle autobusové zastávky. Před budkou se pravidelně, zvlášť ve večerních hodinách, tvořila fronta lidí, kteří potřebovali někomu zavolat. Na zastávku každou chvíli přijel autobus, takže telefonující neslyšel vlastního slova. A to už vůbec nemluvím o telefonním přístroji, který čas od času spolknul peníze a pak je odmítal vydat. I tak vypadalo telefonování před rokem 1989. My vám jej přiblížíme v dnešním retru. Počkáme si stejně jako dřív na vytoužený telefonní aparát. Nebylo to s telefonem nijak jednoduché a vlastně to nebyla ani věc úplně běžná. Ten telefon zkrátka v tom bytě byla velmi důležitá věc. Zjistíme, jak často se hovory odposlouchávaly. Byly odposlouchávány jenom telefony lidí, o které se zajímala Státní bezpečnost. Ukážeme vám, kam až může dojít vášeň pro staré telefony. Sice to teda, jako se říká, ty socialistický, jo, ale to je krásný. To jedno ty mladí budou říkat, tak to byly nádherný telefony. A vyspovídáme Adolfa Borna, který namaloval snad nejznámějšího předchůdce mobilního telefonu. Já měl vyhraněný názor, jak to sluchátko by mělo vypadat, protože já vlastně miluju takovou tu dobu našich pradědečků, dědečků, takže prostě to by nemohlo být sluchátko jako moderní, bakelitový, natož něco jiného. Telefon je pro naši uspěchanou dobu vynález takřka nepostradatelný. Šetří nám čas a ničí nervy. Pamatujete si, jaké jste před rokem 1989 měli telefonní číslo? Jak dlouho se čekávalo na telefon a čím jsme volali? Vzpomínky zůstávají a v době, kdy má skoro každý z nás v ruce mobil, se zdají být i trochu úsměvné. Víc už reportáž Tomáše Voženilka. Dnes samozřejmost a nutnost, za komunismu často nesplnitelné přání, mít telefon a spojit se tak kdykoliv s úřady, příbuznými, přáteli. No, po roce 45 jsme samozřejmě navazovali na to, co tu bylo před válkou. A před válkou, zejména v Praze, jsme na to vůbec nebyli špatně. To proto, že v roce 26 vyrostla na Žižkově krásná nová budova podle návrhu architekta Kozáka a přišla tam jedna z nejmodernějších evropských technologií. Přes pevniny a moře zní přání veselých svátků ve všech jazycích. Здравствуйте, milí ruskí друзья. Желаю вам всего хорошего с одним праздником. Fungovalo to mimořádně chytře, ten provoz, když se volalo meziměstsky, vypadal tak, že vy jste si doma v Praze vytočili 01, v centrále to zvedla příslušná slečna, zeptala se na vaše telefonní číslo a zapsala si to na papírek, pak se zeptala, kam voláte, čili město, pak si zapsala to telefonní číslo, kam voláte. No a pak jste to položil a byl jste v naději. Ta slečna ten papírek složila do takové střížky a odnesla ho do potrubní pošty. A tou potrubní poštou ten papírek šel k volné telefonistce, která telefonovala tam do místa, kam jste chtěl volat. Třeba do Vsetína. Takže z té Prahy ta další slečna se dovolala na centrálu do Vsetína, řekla telefonní číslo, na které jste se chtěl dovolat. Ta její kolegyně ve Vsetíně vytočila to číslo místního účastníka. Když se to podařilo, tak zavolala zpátky do Prahy, spojte si šestku, dámy se spojily šestkou. A ta pražská slečna zazvonila mě domů, že už je ten hovor připraven. Já jsem zvedl sluchátko, ona zmačkla příslušné stopky, na ten papírek se vyrazil čas a já jsem si začal s tím Vsetínem povídat. Řekl jsem to celkem rychle a ono to, když to dobře šlo, takhle rychle šlo, ale ono to zase takhle dobře rychle nešlo. Tato ústředna byla uvedena do provozu v roce 1970. Byla to jedna z posledních těch analogových ústředen.
analogová znamenalo to, že když jsem na telefonní číselnici natáhnul ten kotouček a vytočil jedničku, tak tady někde nějaký volič udělal jeden krok. Když jsem vytočil trojku, no tak udělal tři kroky, čili vlastně se odvíjel od pohybu číselnice někde nějaký pohyb, který v nějakém rastru, potom v nějakém poli udělal spojení toho hovoru. A teď jedna rada. Čísla vytáčejte zásadně prstem, nikoli tužkou. Tento způsob není přesný a většinou končí tím, že se dovoláte na jiné číslo. Přicházíme tady k zařízení, které bylo postavené na zachycení zlomyslného volání, kdy účastník si podal žádost, že je obtěžován nebo takhle, takže toto zařízení bylo připojené na účastnickou stanici a účastník si sám do toho zlomyslného volání vytočil dvojku, tím potvrdil, že chce tady tento hovor si nechat sledovat. Toto zařízení to vyhledalo, stoplo celou hovorovou cestu, začala to signalizovat a obsluha podle tabulek a podle vykonstruované cesty, která byla uskutečněna, našeho účastníka, které ho zlomyslně obtěžoval. Přes 3000 občanů Bohnického a Čemického sídliště v Praze obdrží v těchto dnech pozvánku, aby si vyzvedli telefonní přístroj. Od 31. října už mohou telefonovat díky nové automatické ústředně v Bohnicích, jejíž provozní zkoušky dnes probíhaly. Hovory se ovšem týkaly těch šťastlivců, kteří měli telefon. Dostat ho nebyla žádná legrace. No, v 70. 80. letech, jak si já pamatuji, bylo trápení s tím ten telefon získat. Kdo už ho měl, tak to byl spokojený uživatel toho telefonu. Já bych řekl, opravdu spokojený, ta situace se lepšila. Ta automatizace toho spojení byla lepší. Mezi velkými městy, mezi těmi menšími to bylo horší, ten stát. Chudák. Zkrátka vedli si mizerně a ty finance šly především do televizního vysílání. To byla priorita, pochopitelně. Samozřejmě tady to všechno bylo odvislé od síly té telekomunikační firmy a samozřejmě od podpory a zájmu státu tady ty komunikační záležitosti podporovat, protože bohužel, myslím si, že v tom období těch 50. let telekomunikace byly podporovány, ale pouze pro ty zvláštní účely. Telefonické zavolání opatří pomoc. Brigáda přijede. Proto běžné využití ty telekomunikace byly spíš v té zóně nezájmu, než nějakého velkého zájmu. Myslím, ty telekomunikační služby pro běžného občana. Kdo neměl telefonní přístroj doma, mohl zkusit štěstí v ulicích nebo na poště. Tato telefonní budka byla od poloviny 60. let nasazená do provozu městských i vesnických telefonních stanic. Když jsme se tady zmínili o telefonní hovorně a telefonní budce, musíme rozlišovat tyto dva termíny, co opravdu znamenají. Telefonní budka je budka, kterou vidíme před sebou. Telefonní hovorna je veřejný telefonní automat na místě pošty. Máte tady ten Prešov? Už. Nebo na vesnici, to byl určený vesnický dům, kde byl veřejný telefonní automat k dosažení dříve, ještě než se vyskytovaly telefonní budky na vesnici. A jak se telefonovalo na těch hovornách? Přišel jste na poštu nebo do toho stavení, kde majitel nebo obyvatel toho stavení provozoval telefonní hovornu. Přišel jste, objednal jste si telefonní hovor, na poště vám manipulantka umožnila přístup do telefonní budky a vy jste si telefonoval běžně, tak jak ve městě z telefonní budky. Kolik vám dám peněz? 4 koruny, prosím. Tak málo? To bylo skoro bleskově.
No, z tohoto telefonního mincovního automatu jsme se mohli dovolat jenom v rámci místní sítě. Potom se instalovaly nové telefonní automaty do nových telefonních budek s tarifikací a to už bylo koncem 80. let a z tohoto telefonního automatu jsme se mohli dovolat i mezi město. Ty budky fungovaly nejprve na žetony, pak fungovaly na 25-níky, pak fungovaly na 50-níky a nakolik takhle to prostě šlo, taky se ty budky měnily a vzpomínám si, jak mě překvapila kamarádka, která telefonovala na jeden 50-ník dlouhé měsíce, protože to fungovalo tak, že hodila 50-ník do té budky, zvedla telefon, zvedla sluchátko, hodila tam 50-ník a připravila si takový šperhák, taková jednička drát, 8 cm dlouhá do L-ka a když domluvila a ten druhý položil, tak ona než položila sluchátko, tak tam zanožila ten šperhák do toho otvoru na mince, pootočila, ten 50-ník vypadl do té kasičky, do toho šuplíku. Nezavěšujte, prosím, jste v pořadí. Velký záchvat nuty mám, svátku za trefky ho dám, až se jednou tobě dovolám. Telefon je pěkný křáp, nejradši bych do něj šláp, za chvíli to jistě udělám. Co mi dneska chybí v telefonu, jsou služby, které tehdy byly běžné a které já osobně jsem celkem využíval. Není přesný čas. Tomu se tehdy říkalo Alžběta. Bylo to, myslím, na 7-8 discích a každý 10 vteřin příjemný dámský hlas oznámil, kolik je hodin. Počasí tam bylo. Jaké bude počasí, bylo na telefonu a také program KIN. To by asi dneska dlouho trvalo, ale byly služby, které ten telefon poskytoval a které si já myslím, by možná dneska, no už asi ne, jak by tam ty služby byly, ale já jsem rozhodně si vzpomínám, že jsem je užíval. V roce 1960 mělo Československo 1 milion telefonních stanic. Ve stejné době byla také dokončena plošná elektrifikace. Československo se stalo rozvinutou socialistickou zemí. Alespoň to tvrdila nová ústava, kterou v červenci schválilo Národní shromáždění a pro jistotu do ní vložilo i článek o vedoucí úloze komunistické strany. Důkazem široké podpory, které se režim u pracujících těšil, bylo podle tehdejší ideologie také 800 tisíc cvičenců na druhé celostátní spartakiádě. Do světových dějin se rok 1960 zapsal jako rok Afriky. Nezávislost v něm totiž získala řada zemí černého kontinentu. Za to, že tak hezky pomáháte starým lidem, tak vám něco dám. A Šebestová řekla, no jo, ale k čemu nám to bude dobrý? S tím se nikam nedovoláme. A chtěla sluchátko vrátit. Pane Borne, máte doma utržené sluchátko? Tak utržené sluchátko je fiktivní pojem, protože to byste mohla říct i o mobilu, že to je taky takový utržený sluchátko. Takže utržené sluchátko, ku podivu, který mě nechal udělat pán, milovník našich filmů, z kovu, to mám na chalupě, ale tady mám normální telefon. A čí to byl nápad s tím utrženým sluchátkem? Váš anebo Miloše Macourka? Miloše Macourka, musím hned říct, pojď. On to sice konfrontoval, my jsme byli, což je jenom vlastně výjimečně. Taková sehraná trojice, páči, to byl Jaroslav Doubrava, ve své době nejlepší animátor kresleného filmu. Miloš Macourek, který ho dodnes považuji za nejgeniálnějšího spisovatele prostě pro větší děti, pro bystřejší děti. A pak já, taky pro bystřejší děti. Ale je pravda, že všechno jsme navzájem konfrontovali, takže já jsem jim musel udělat, jak bude vypadat ten telefon, který jsem zvolil právě tu starou variantu tohoto. A oni zase měli svý přání a já měl svý přání a bylo to bezvadný. Ani jednou jsme se nehádali. A nepřišlo vám to divné, že někdo vymyslí prostě sluchátko, které má utržené šňůru? U Miloše Macourka mě to vůbec nepřekvapilo. A tak štěkám jako hromadě koček milion, řekla Šebestová. A v tom se ze sluchátka ozvalo. Říkáte milion koček? No prosím, jak si přejete?
oba koukali jako vyjevení, protože tolik koček v životě neviděli. Jak se vám vůbec telefonovalo před rokem 1989? Před rokem 1989 se telefonovalo jakoby normálně a jakoby nenormálně. To nenormální bylo tehdy, když zazvonil telefon, tak každý úplně zase normální člověk mu skočil to, nevolá nějaký fízl, protože telefon byl snadno napadnutelný, takže nikdy se neříkalo do telefonu nic velmi důvěrného. Takže jste si dával pozor na pusu, co jste říkal do telefonu? To ani jinak nešlo. I s člověkem, kterýho jsem znal povahově a jeho názorama jako od paty až k hlavě, jsem přesto volil takovej rozhovor, kde by nebylo nic háklivého, protože telefony byly taky často odposlouchávány. Teď doufám ne tak často. S telefonováním se nepojily vždy jen příjemné okamžiky. Jejich součástí bylo často i třetí nezvané ucho. V následujícím příspěvku si kromě odposlechu povíme také o speciálních linkách pro mocenské funkcionáře. Volání za účasti neznámého ucha bylo před rokem 1989 velkým strašákem, zvlášť když jste telefonovali do zahraničí. Já si nemyslím, že se odposlouchávali všechny hovory, to asi nebylo ani technicky možné. Nicméně na Mátkově a dozajista, když se volalo na západ, tak ta pravděpodobnost byla podstatně větší. Všeobecné mínění za socialismu bylo, že každý telefon je odposlouchávan. Nebylo tomu tak, byly odposlouchávány jenom telefony lidí, o které se zajímala státní bezpečnost. A potom speciální část tvořily případy, kdy ti lidé volali do zahraničí, obzvlášť tedy v 80. letech, když existovalo automatické propojení. A od poloviny 80. let existoval takzvaný zvláštní technický úkon Vyšehrad, což byl počítač Minsk, který byl napojený na ústřednu a ten měl zaznamenávat předem vytipovaná čísla ve světě, která tam byla naprogramovaná. Samozřejmě technicky nemělo být možné poznat, že ten telefon je odposloucháván. Šířily se různé fámy o tom, že existuje číslo, na které se zavolá, tak se pozná, jestli ten telefon je odposlouchávaný. To je nesmysl, ale protože ty přístroje byly poměrně primitivní, tak se obzvlášť v 70. letech a dříve dalo podle nestandardního chování toho telefonu poznat, že ten telefon je odposlouchávaný. Například pokud ta linka byla přetížená tím, že tam byl ještě paralelní kabel, tak ten telefon třeba nějak zlobil nebo tak podobně, ale v 80. letech by to již nemělo být možné. Do přístroje účastníka nebo na telefonní vedení lze snadno napojit i prostředky k odposlechu hovorů vedených v kanceláři nebo bytě. A jak si telefonovali mocenští činitelé mezi sebou? No tak ten mocenský aparát neměl tady tuto telefonní síť, měl svou vlastní vybudovanou telefonní síť, po které volali a byli jiní pracovníci, kteří tyto ústředny a tyto zařízení obsluhovali. Tak komunistická nomenklatura používala takzvanou síť Z, což byl zvláštní systém telefonních ústředen, které byly malé, měly menší kapacitu, ale byly zadarmo, neplatilo se tam žádný tarif a bylo to podobně, jako je to samozřejmě i dnes, ale dnes ty ústředny jsou digitální a ten přenos je zašifrovaný. Tehdy ty kabely byly nějakým způsobem stíněné a bylo to teda nějak chráněné proti odposlechu, ale i v 80. letech to fungovalo poměrně primitivním způsobem. Smíš volat a nevíš komu, to jen díky telefonu. Svůj telefon doma máš a s ním celý svět, jen nehleď na účet, to není tvůj biznis. Jak vypadal vůbec váš první telefon a v jakém roce jste si ho pořídil? Tamkrát byla doba, kdy mít telefon a mít auto taky byly dvě nepředstavitelné věci. Telefon vím, že když jsem po něm zatoužil mladicky, v době, kdy mě bylo asi tak 25-26 let a začal jsem se živit jako ilustrátor i pro časopisy, knížky, teda knižní nakladatelství, časopisy,
tak jsem scháněl potvrzení od všech redakcí, že je nutno se mnou být ve styku, tedy aby jsme se dohodli o tom či onom, a ten balík těch různých právě doporučení, nebo ne, jsem pak předkládal na nějakou tu poštovní ústřednu, kde váhali dlouho, zda mi ten telefon jako dají. Jo. Pak teda jsem ho dostal, asi v době od těch 25 let jsem tak půl druhého roku jistě žádal o to, čekal, a to prostě byla bomba. Mý telefon, to byla absolutní bomba. Prosím, my bychom se hrozně rádi dostali mezi piráty, co vezou nějaký poklad. Zeptám se vás na váš pohled na současné mobily. No já si myslím, že jsou důležitý třeba, když jede s autem někdo a má nějaký mírný karambol nebo větší karambol, tak jsou bezvadný na tohle to, nebo v cizině volat, když prostě člověk nemá drobný, nebo jak to tam funguje, ty telefony na ulicích, ale je pravda, že já ho nemám a nebudu mít, protože kdyby mě někdo zavolal na ulici, tak ho hodím do kanálu, protože na ulici chci mít klid, tak lidi volají do mé, na mé pracoviště. Takže tady ho máte ten, ale nemáte mobil, máte mobil? Normální, ano, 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 ale je pravda, že jsou svým způsobem inspirativní. Protože když jedete třeba tramvají, ten mobil působí i psychologicky na lidi v tramvaji, protože některý, že lidi ztratili absolutně to, čemu se tehdy říkalo stud, skutečně. Hovoří takový blbosti, teda, jako prostě. Takže mobil je vlastně inspirativní. A jak to vypadá s telefonováním dnes? Budete se divit, ale někdo má doma takovouhle telefonní budku. Samozřejmě její starší kolegyni. Pan Polcer je vášnivým sběratelem telefonů a artefaktů s nimi souvisejících. Přestože nikdy nepracoval v oboru, připadáte si u něj doma jako v muzeu telekomunikací. Nezvěděli, nadávali mě, že jsem blázen, že sbírám tolik těch telefonů, ale víte, to je hřích, takový třeba telefony, jo, tady ty třeba, jo, ty modernější, na některých ještě třeba nemám jako předělaný sluchátka nebo tak nějak. Ale to je hřích vyhodit. Teď si vezmu židlu, já vám ukážu tady tohle. Tady vyhopnu. Kulostesu. Tady takový, červený. To byly z té doby, z té komunistické doby. Jo, to byla z horké linky, když volali. Jo, soudruhům do Ruska. Ale nádherný takový telefony, no nevyhoďte to, no. Tak to jsem začali, většali to vyhazovat, tak jsem tyhle jsem pozbíral, no nádherný. Z bazaru má pan Polcer také starou ústřednu. Já ji mám jenom jako rekvizitu už jenom, čistě jenom, takovou maketu už. Ale je to věčný hřích, aby to někdo vyhodil jako takhle. Tak teď zavěsím to sluchátko. Tak. Teď tady mám ještě takový jako telefon, takový úplně starodávní, jako na vytáčení. To mám propojené, že můžu se domluvit dolů, když jsou jako v dílně, abych se mohl, když třeba, nebo když tam jsou prostě a řeknu, žena řekne, pojď na kafe nahoru, tak já jdu na kafe, nebo na oběd. Pak mám tady ještě tady takový telefon, starodávní. Z jakých let? Tady tento by mohl být, já nevím, tak bych řekl, tak 10 let staré. To se jako byla maketa, jako, nebo jak by se řeklo, replika telefonu už. Jo? Nejkurioznější poklad pana Polcera ovšem najdete před jeho domem. Na dvorku má repliku dobové telefonní budky. Tu telefonní budku, jo, jsem zháněl a nakonec jsem, teď jsem potřeboval automat do toho koupit, starodávný na 50 halířů, co existovali kdysi, a teď to je problém zena takové věci. Tak jsem to zhnal na internetu, na bazaru jako tam, a teď jsem si říkal, a teď mám automat, ale nemám budku. Pak jsem zjednal budku, jo, a zase
Ona ta budka prostě byla taková chatrná, už sklad to nemělo, dveře to nemělo. Tak jsem říkal, tak dovezl jsem to dom, to bylo na vozeku, to byl šrot úplně, to se rozsýpalo celý. Tak jsem to tam měl 14 dní, měsíc a říkám, no jo, ale všichni po mně chtěli, abych to dal dohromady, no já to musím dokázat, stolař nejsu. Říkám, ale já to dokážu. Jsem se s kamarády vsadil. Zdá se, že se dovolám ke každému, jen ne k vám. Telefon mě elegantně zradil. Kde jste nejčastěji telefonovali před rokem 1989? Doma? V zaměstnání? A nebo v telefonních budkách? Pište a hlasujte na www.retromanie.cz a tam se také těšíme na vaše zážitky s telefonováním. Za týden na viděnou. Zavěšujte, prosím, jste v pořadí.